Vítám vás na dnešní pravidelné večerní meditaci Krásné duše. Pojďme společně zahájit krásným dlouhým nádechem. A stejně dlouhým výdechem. Dovolte si při nádechu vědomě napojit na svou božskou energii nad sebou, čím výše, tím lépe. A při výdechu si můžete nahlas krásně vydechnout. S každým nádechem si uvědomuju, uzavírám a přijímám všechno, co se za dnešek stalo. A s výdechem to s vděčností pouštím. Dovoluju si otevřít všechny svoje smysly, všechny pory po svém těle, svoji vlastní božské energii, která je tady, aby mě vyčistila, obnovila, propláchla, napojila. Jsem připravená, připravený odevzdat svoje tělo spánku a uvolnit svoji duši do astrálních sfér, kam patří. Na další noc, i když zůstávám se svým tělem na prostém spojení, tak dovoluju svoji duši, aby se rozvolnila do prostoru. Protože vím, že není duše v tělu, ale že tělo je jenom na této zemi. Způsob, jak můžu prožívat svoji božskou přirozenost ve fyzičném prostoru na této planetě, kde si můžu fyzicky ohmatat, kdo jsem, kdy si můžu vyzkoušet, kdy si můžu hrát, kdy můžu fyzicky pocítit emoce bez mého těla. Nemám jak prožívat svoje emoce bez mého těla. Se nemůžu uzemnit bez mého těla. Nemám smysly bez mého těla. Nemám možnost, jak si vyzkoušet fyzicky na sobě, kdo jsem. Je to ohromná božská hra a moje tělo je dokonalá symfonie. A jenom na mě, jak tuhle symfonii budu hrát, jak jemně svoje tělo naladím, co si všechno dovolím této hře. Zůstanu při zemi, nechám se fascinovat jenom základními potřebami mého těla. I to je možnost. A je potřeba se základní potřeby mého těla velmi dobře naučit. Od narození, od prvního nádechu miminka, od odstřihnutí pupeční šňůry se překotně učím respektovat, přijímat, vnímat potřeby mého těla. A moje tělo se mi odvděčí tím, že mi naprosto přesně v emocích, a pokud emoce nevnímám, přehlížím, potlačuju, ignoruju, tak i postupuje dál a moje tělo mi ukazuje, co moje duše přišla na tuto planetu dělat. Takže pokud nevnímám, co mi duše říká přes emoce, neslyším svoje srdce, jak mi našeptává tichým, jemným,
ale neustávajícím hlasem. Táhni mě tam, kde je mi dobře, kam patřím, mezi lidi, situace a místa, kde mám být, která mě vyživují. Lidi, kteří mě podporují, kteří mě vnímají, kteří mi rozumí, nebo kteří mě posouvají tím, že mi nerozumí. Pokud nevnímám jemné náznaky prožívání emocí v mém těle, tak se ty emoce začnou ukládat a projevovat jinak. Mnohem znatelněji moje tělo mě k sobě zavolá. A pak je opět jenom na mě, jakou hru budu tady ve svém těle hrát. A protože se tady scházíme duše bdělé, duše probuzené, duše, které mají otevřené třetí oko, duše, které jsou jemně napojené na svoje tělo, duše, které si váží toho, že se dostali sem na zem, duše, které se vědomě napojují na ostatní duše, které se cítí podobně, které vyhledávají tu správnou nebo správnou, tu společnost, která je jim příjemná, která je posouvá dál, ve které se cítí dobře. A to všechno na základě zkušeností duše i těla. Na základě pocitů, emocí, bolesti, strachu, úzkosti, které jsme si prodělali v tomto životě i v předešlých životech. To všechno je moudrost, kterou znovu objevujeme, která tady vždycky byla a je. Naše duše je nekonečná a moudrá, vševědoucí a světelná, nesmrtelná a zářivá. Poznává sama sebe ve fyzickém světě. V tuto chvíli tady a teď, v tomto čase, v tomto těle. A čím častěji a plněji si uvědomím, že jsem duše, která se rozhodla vědomně, láskyplně, přijít si sem hrát tuhle hru. Přesně v tuto dobu. Ne před 50 lety, ne za 200 let. Teď a právě tady. Důvěřujme této duši, že ví přesně, já duše vím. Přesně. Proč jsem tady? A i když jsem to ve fyzickém těle zapomněla, to byl můj plán. Můj božský plán, protože já jsem božská energie. A tou nejzábavnější částí to všeho je vzájemné propojování se zpátky do jednoty a rozvzpomínání se, kdo jsem. Důvěřuj, duše krásná, i svému tělu. Zvolila jsi ho. Narodila ses. Přesně do té rodiny, do které si chtěla. Přesně do té země, ve které si chtěla vyrůstat. A to neznamená, že to nemůžeš změnit. Následuj svoje srdce. Tudy k tobě promlouvá tvoje duše.
Až potom. Nech svůj mysl, ať následuje. Až potom, když jsem ve svém středu, kdy respektuju, plně vnímám a jemně se ladím na svoje tělo, i skrze svoje srdce, vnímám šíře a dále hlouběji a do výšky svoji duši, tu nekonečnou božskou energii, kterou jsem. Tak teprve potom jako třetí přizvu svůj mysl, svůj mozek, aby vykonával to, co od srdce vnímám a respektuju a vím, že chci. A protože jsem tady ve fyzickém těle v čase a prostoru, tady a teď, dovol svojí fyzické energii, aby se postupně proměňovala, protože nic nezůstává stejné. Jestli hledáme jistoty a neměnná pravidla a pravdy, tak je dobré si osvojit a ještě lépe oblíbit zákon energie, která plyne. Neustále mnou proplouvá, plyne ze zhora dolů, ze předu dozadu, jemně se spirálovitě vlní podél mojí páteře, pokud ji teď vnímáte, dovolte svému tělu, aby se jemně pohupovalo na vlnách svojí vlastní živoucí a božské energie. Naciťte se na svoji vlastní neustále plynoucí nekonečnou energii. Nic nezůstane nikdy stejné. Vše neustále plyne. A je na mě, na suverénní, moudré, nesmrtelné, živoucí duši. Jak k zákonu energie přistoupím? Budu se snažit tu energii zakonzervovat, brzdit, kumulovat, zastavit, nebo se jí vyhýbat, bránit se jí, blokovat si jí, bojovat s ní, plavat proti proudu, anebo si dovolím energii proplouvat, nechat se jí unášet, navnímat jí, můžu dokonce s energií pracovat. Můžu se na ní nacítit a zpomalit, rozvolnit se a načerpat síly, naladit se a zjistit, jak se mi právě daří, jak se mi dýchá, jak se mi plyne, kde mi energie se mi nedostává, kam ji potřebuju přidechnout a s láskou poslat. Kde naopak mi energie utíká, kde ji zavolat zpátky. V kterých situacích cítím, že mám energie spousty
A kde naopak vnímám, že mě místo, situace, lidi vysilují. Respektujte svoji energii. Je nekonečná, ale je vaše. Je tady pro vás. Jste to vy. Zaměřte se na svoji vlastní energii. Vnímejte, kam směřuje. Přijímejte ji, když se nabízí. Nezavírejte se před ní. Následujte svoje srdce. Vyhledávajte místa, situace, lidi, přírodu, nádech, výdech, kde se cítíte plní energie. A může to být energie tvořivá, energie uvolňující, energie léčivá, energie sexuální, energie vzrušující, energie propojovací. Může to být energie výbušná, ohnivá, anebo vzdušná, astrální. Všechny energie jsou vaše. Některé jsou vám bližší. Do jiných se dostáváte jen zřídka. Naciťme se na svoji energii, jaká je. Plyne jako voda. Nebo žhne jako oheň. Je rozpínavá a nekonečná jako vzduch. Hrne se jako vítr nebo bouřka. A nebo je pevná jako země pod nohama. Dovolte si jemně se přelívat z různých typů energií do druhých. Dovolte, aby vás vedli situace, místa, lidí, se kterými je vám dobře. Dovolte, aby vás inspirovali, aby vás otvírali, pokud je vám s nimi nebo tam dobře. Cítíte si, že můžete otevřít svoje srdce, pustit svůj mysl a rozšířit vnímání svojí vlastní energie. Dovolte si to. Otevíráte tak proud svého života novým vlivům a způsobům. Neupínáme se tak na schémata a předsudky, předpoklady. Nemusíme žít na základě předešlých, nalinkovaných, prožitých schémat. Jako božská duše se dokážu neustále jemně otevírat a proměňovat, načítat a učit, léčit a vyvíjet, vzpomínat se na svou dokonalost. Dovolme si každé ráno nádech. Výdech. Dovolte si každé ráno přijmout tu možnost, že se stane zázrak, že mi přijde můj vytoužený sen úplně jiným způsobem, než jakým jsem předpokládala na základě bývalých původních schémata programů, životních zkušeností.
otevírám svůj mysl. Cítím, jak se temeno mojí hlavy otevírá, rozestupuje. Přijímám svoji vlastní léčivou, vševědoucí božskou energii, která mnou proudí silněji a zářivěji. Dovolím tomu proudu, aby ze mě opláchnul a očistil negativní předsudky, předpoklady, schémata a plány, které mě omezují. Odpouštím křivdy. Pouštím bolesti. I ty srdce, i ty těla, i ty v mysli. Dovoluji jim odloupnout se, odejít, propláchnout, prosvítit, rozprášit se, vypařit se. Přijímám vševědoucí moudrost své duše. Věřím a naslouchám svému srdci. Respektuju a vnímám moudrost svého těla. Věnuju se mu a naslouchám. Vnímám, co jím, co dýchám, co piju. Vyjdu do přírody každý den. Raduju se s jarním probuzením. I moje tělo si žádá o čistu. I moje tělo je připraveno smít ze sebe nedávnou zimu. Znovu zrození probíhá s každým nádechem. Znovu se rodíme každé ráno. Znovu se probouzíme každé jaro. Znovu prožíváme přesně to, co chceme a potřebujeme na základě zákonů energie v každém dalším a novém životě. Znovu se propojují všechny prvky, mikročástečky, molekuly, pradávné, posvátné hmoty. Znovu a znovu a znovu se zázrakem spojí a vytvoří moje tělo. Znovu a znovu se do něj vracím. Nabídka prožívat fyzicky. Znovu a znovu se rozpomínat. Znovu a znovu prožívat objevení lásky, kterou jsem. Ta nabídka je tak neodolatelná, že jsem tu zas. Bezpečí a vědomá nekonečná a plynoucí zářivá energie mojí duše. Nekonečně plynoucí jen její maličká část
se projevuje fyzicky v tomto těle, na této zemi. Duše božská, dokonalá, věčná, přišla sem znovu a znovu prožívat probuzení. Jsem radost i smutek. Láska. I zloba. Strach. I láska. Všechno je to jen jedna mince ze dvou stran. A je na mě, jak budu každý den, každé ráno, každý nádech a výdech prožívat a hrát tuhle božskou hru. Dovolte si unášet se dál po proudu lásky plné energie, která vám jemně povívá. Vnímejte, jak se rozšiřuje skrze vás i kolem vás. Tato meditace je jenom začátek vašeho dnešního snění. Probuzení. Odevzdejte se proudu svojí vlastní mužské energie. Odpoutejte se od svých fyzických, světských starostí a problémů. Podívejte se dnes v noci na tu hru ze zhora. Dovolte si vystoupat výše a výše po stříbřité šňůrce, která vás spojí s vaším tělem. Prolítněte se po vzdálených galaxiích. Napojte se na větší a větší, širší a hlubší část svojí duše. Vrátíte se šťastní, vědomí, prolítaní, pročištění zpátky do svého hlubuce. Odpočatého těla. Děkuju za toto krásné propojení.
Ať už jste se napojili teď v živé meditaci nebo později. Užívejte si celou noc tento klid a mír. Naprosté propojení se svojí podstatou, s naší společnou, jedinou podstatou lásky. Ráno se vrátíte zpátky do svého těla a budete přirozeně odpočatí a veselí, naplnění skřivou energií. Ať já se na vás těším zase za týden v pondělí večer středoevropského času. A pokud jste neusnuli, napište mi zítra ráno, jak se vám se mnou meditovalo. Nahrávku prosím sdílejte s lidmi, u kterých si myslíte, že by jim mohla přinést radost a propojení a samoléčivou energii. Connect and heal. Dobrou noc.